Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme opět na haul a tentokrát to bude haul z mého oblíbeného FNFka. Já jsem si vlastně spoluprací s FNF tak nějako splnila v podstatě svůj sen, protože FNFko jako takové mám moc ráda, mají tam super věci, co se týče poměr cena kvalita, a taky je skvělé, že se tam dá nakoupit od malých velikostí až po velké, takže si tam udělá radost skoro každý. Tentokrát jsem si teda doopravdy zašupovala, koupila jsem si tam dost věcí, myslím si, že jsem se hezky rozšoupla a jsem z těch věcí nadšená, tak doufám, že se vám to taky bude líbit. Takže jdeme na to! Jako první bych vám chtěla ukázat věc, kterou už vidíte, mám ji tady na sobě. Já jsem dřív vůbec ráda neměla červenou barvu, protože mě přišla moc taková výrazná, vášnivá a sexy a přišla mě na mě prostě moc nápadná asi, ale poslední dobou se mě na mě docela líbí, schválně mi dejte vědět, jestli mě sedí. Tady ten střih těch šatů nebo tuniky, jak to chcete nazvat, je hodně zajímavý, protože to má takovouhle hezkou mašli, která se dá teda rozvázat, já vám to ukážu. Můžete mít normální hezký takhle V-čkový výstřih, což vypadá taky hezky. A ty šatičky jsou docela dlouhý ke kolenům. Má to dole takovej kanýrek, volánek. Já vám sem hodím určitě fotku z dnešní procházky. Já jsem si nejdřív totiž říkala, že bych šla jenom jako v šatech, ale pak si říkám, hele, je nějakých 18-20 stupňů. To už asi úplně na šatičky nebude. Takže jsem si pod to vzala džíny a myslím si, že k legínám nebo právě k takovýmhle úzkým, slimkovým džínám to bude vypadat taky hezky a vypadalo to hezky. Šaty mají teda dlouhý rukáv, já si ho takhle hrnu nahoru a vypadá to hezky, dělají hezký ramena, mají příjemný materiál, který je trošičku umělejší, ale prodyšnej a myslím si, že bude skvěle schnout, což se třeba hodí, když budete cestovat a budete si tam chtít jenom tak přes noc tady ty šaty přeprat v ruce, takže budou brzo suchý a navíc si myslím, že se nebudou vůbec mačkat, takže ideální, ideální. Fakt se mě moc líbějí a i když na mě působí tak jakoby víc nastrojeněji, než obvykle chodím, tak se mně to líbí a myslím si, že člověk musí mít i nějaký takový jako hezčí kousky v šatníku než tričko a džíny. No. Jako další vám ukážu olivovou košili, která má fakt hodně zajímavou barvu. Nic takovýhleho v šatníku ještě nemám. Opět to má dlouhý rukáv, takhle s gumičkou, takže to budu nosit asi podobně jako tady to. Je to taky dost dlouhé, je to asi do půl stehen, je to taková tuniko košile a uprostřed to má pásek, který si můžete zavázat ať už dopředu nebo dozadu, na záda a zvýrazníte si tak křivky, jak budete zrovna vychtít. Líbí se mně to, myslím si, že se pod to bude hodit jak černý, tak bílý dílko. Hezká látka, která je taková spíš jakoby chladivější, ale asi bude taky nemačkavá, takže super. V tom tady mám něco, co už jste mohli vidět na mém Instagramu, takže pokud mě nesledujete, tak můžete. Jsem tam taky jako i v čapr a dávám tam fotky ze svého života. A ano, je to tady tahle ta šedá mikinka, která je naprosto boží. Já když jsem ji tam uviděla a sáhla jsem si na ní, tak jsem věděla, že si ji koupím, protože ten materiál, to je takovej ten plišovej, fakt krásný, bude nádherně hřát si myslím v zimě. A navíc je to ozvláštnění takhle na rukávech perličkama a takovýma kamínkama. Je to taky ke krku, ale opět je to dlouhatánský, takže to zakrývá zadeček. Na zimu to bude fakt super, protože si v tom budete připadat, jako když jste obmotaný v nějaký teplonký dece. Moc se mi líbí tady ten mikroplišový materiál a ta barva šedej melír je taky moc hezká. Mikinu tam měli i v černým, ale bohužel měli jenom malý velikosti a tam měli tu aplikaci těch perliček tady takhle na hrudníku. Vypadalo to taky moc pěkně. Další kousek, který je opět takového podobného střihu, jako jsou tady ty červené šaty, nebo pokud jste viděli minulej haul, kde jsem si koupila gepardí šaty, já a šaty se zvířecím vzorem, to snad ani není možné, ale tu tuniku šaty doopravdy miluju. Nosila jsem to hrozně moc často a připadám si v tom suprově. No a tady to je opět něco na ten stejný způsob, akorát je to jiná látka. Nahoře je to taky provedený jinak, protože je to roláč. Je to mé oblíbené černé barvě a ten materiál je příjemný, je to bavlna bych řekla, má to dlouhý rukáv a tady dole je to takhle jednou nabraný a potom podruhý, dělá to takový volánky.
Je to super, já mám tady tyhle ty věci ráda, zase je to takový jednoduchý, ale hodí se to ke všemu, dáte si na to sáčko, kabátek, jdete jenom takhle a v kalhotech jdete jenom takhle a bez kalhot, protože to samozřejmě jde i jako šaty. Vypadá to fakt suprově a moc se mě to líbí, takže tady s tím jsem velmi spokojená a myslím si, že ten střih vypadá na moji postavu prostě dobře. Já mám ráda dlouhé věci, dřív, když jsem v obchodech viděla jenom samý crop topy nebo široký trička, které byly taky jakoby kroplý, tak to jsem si nikdy nemohla koupit a teďka konečně mám hroznou radost. Jelikož máme podzim, tak jsem si chtěla pořídit i nějaký hezký svetřík, který jsem si pořídila v hezký zelený barvě. Není to teda olivová, ale je to Army Green a já mám tady tu tmavou khaki barvu moc ráda. Je to takový obyčejný pletený svetr, na kterém není nic moc zajímavého, až na tady tu aplikaci knoflíčku, která jde takhle jakoby shaderem od krku až do podpaží. Vypadá to zase zajímavě, ten svetřík to trošičku ozvláštní a když se k tomu dá zase nějaký náhrdelník, spíš asi delší, tak to vypadá tak moc pěkně. No a než vám ukážu ještě dva doplňky, které jsem si tam pořídila, tak bych vám chtěla představit poslední věc z oblečení, kterou tady ale bohužel nemám, protože jsem opět řekla mamce, ať si něco vybere, ať si taky udělá radost. A samozřejmě jsem jí to nechala, ať to nosí, protože je to podzimní bunda, takže se teďka do tady toho počasí náramně hodí. Navíc je naprosto krásná, kdybych neměla 150 různých bund a kabátků ve skříni, tak po ní taky hnedka hrábnu, protože je to přesně můj styl a myslím si, že vypadá hezky na různé postavě, protože je prošívaná, má moc hezkou barvu, tmavě modrou, měli tam teda i v takové zvláštní zelené, taková lahvová, ale výrazná, ta se mi možná líbila víc, ale opět neměli velikost, kterou jsme potřebovali, ale tady ta modrá je taky moc hezká. No a já jsem poprosila mamču, jestli by mě ji aspoň nevyfotila, abyste ji mohli vidět, takže tady je. No a až si opět s mamkou uděláme jednou fotoshoot, tak ji potom uvidíte v plné palbě, v plné kráse na mamče na mém Instagramu. Mamka říkala, že ta bunda je sice slaboučká, ale slouží proti větru, je to taková větrovka a je i nepromokavá. Když šla krajinou projít se na procházku a začalo pršet a když přišla domů, tak nebyla vůbec mokrá. To docela obdivuju a závidím, protože všechny bundy, které já mám, tak když trošku zmoknu, tak jsem hnedka celá durch. Takže takovouhle bundičku bych taky potřebovala, protože je nejenom hezká, ale i praktická. Teďka k těm dvou doplňkům. Já mám moc ráda různý náhrdelníky, řetízky a náušnice. A v akci se mě tam zalíbil tady ten takový netradiční, v podstatě bych řekla i etno možná, náhrdelník s takovýhlema kuličkama, ale budu upřímná, není zrovna moc praktický, protože už se nám dvakrát rozlepil. Jednou se pustil tady a jednou tady nahoře zase, takže jsem zvědavá, jak dlouho ten náhrdelník vydrží, jestli ho někde někdy nestratím, pokud se rozlepí třeba někde, když ho budu mít na krku, ale vypadá hezky. Líbí se mně a myslím si, že k takovým jednoduchým věcem, jako třeba byly ty černý šaty, nebo naopak na bílý tílko, možná i k té khaki košily, že by to vypadalo hezky, taky by to šlo. To bude hezký, zajímavý a ten outfit to opět zase trošku oživí a ozvláštní. A úplně poslední věc z dnešního haulu vám ukážu tady tyhle ty sluneční brýle. Já jsem se tam koukala do dívčí sekce a tam neměli vůbec nic pěkného, spíš to byly takový jakoby pro děti a takový zvláštní brýle, tak jsem se podívala do pánské kategorie a tam se mě zalíbily tady ty. Jsou to takový netradiční, takovýhle střih ještě nemám, nevím úplně, jestli mě svědčí, ale líbily se mi, tak jsem si je koupila. Mají teda UV 400, takže je super, že vám dobře chrání vaše oči a hrozně se mně líbí, že ty sklíčka jsou do modrofialova, to jsem vždycky chtěla, ale zatím jsem je nikdy neviděla, takže jsem si udělala radost právě tady s těma. No a to už bude pro tady to video úplně všechno. Já si myslím, že to bylo hodně rychlý video, ale já nejsem úplně moc dobrá v popisování věcí a pokud vám je můžu takhle ukázat, že je vidíte, tak si myslím, že je to o hodně víc ideální a takovýhle krátký video úplně stačí, protože tu představu o tom, co teďka v obchodech mají, máte. Tak jo, dejte mi schválně vědět, jakou věc tady z těch byste mě klidně ukradli, která by se vám líbila a třeba co naopak byste nechtěli. Tak jo, to bude pro tady to video úplně všechno, mějte se moc krásně a já se s váma budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!